Prostě tohle já nechápu, no. Storyline. Kolik ještě? 15 tisíc kor, jsme teprve tady, nějaká blbost. Tajcovar. Kolik mám? Už mám skoro. Si dám ještě jednu rychlou. Ves aerodrom. No, tam. Si jenom chvilku zároju, pak už musím jít, ale končí teda spíš. Ale jako fakt tady u toho člověk zírá a říká si, proč ty lidi do prdele práce kempí? Proč oni neumí někam jít? Jo. Nevím, prostě za mě je lepší klidně hold umírat furt dokola, ale mít... Ale dobře se jakoby cítí, že jsem si tu hru už... Tak to jsem nebyl já do toho, nechci, že ani zase mi tam něco řekne, víte kde je mikrofon? Ah! J'étais en train de dire tu parles avec une patate dans la bouche. Nerji, bych mu řekl, běž do prdele. Bonjour Agnès. Eh, que... Cœur, cœur. Bleh. Allez. Tak, výborně, tak jdeme. Doufám, že mi do toho nebudeš vanit. Bohužel bych tady musel použít rasistickou urážku. A to se mi nějak nechcem. Štětko, tady někdo píše štětko, haj buzny. Haj buzny. A, ne, tak vidíte, že to jsou i mezinárodní povolené výrazy. Je pravda, že Battlefield 5 některé výrazy skutečně... Občas jako zakazuje, i když jsou český a je jasný, že... Markenze. A je jasný, že to není... Že to... A zakazuje, i přesto, že neví, co znamená, jo. Ono stačí napsat, že v Battlefield 5 napíšete i nazdar. A ono vám to zakáže, jo. Že je to špatný, že je to proti... Proti pravidlům, no. Což jako nevím, co na slovo nazdar, to je jenom, že to nezná, holci to myslí. Že je to neslušný, přitom jako že jo, nazdar není vůbec neslušný. Ale jako jestli mi to bude žvanit, tak asi budu dám pěstí, teda kokotovi. Použijeme starou taktiku z Battlefieldu 4. Hození dynamitu za dveře. Nejkrát se to používalo, bylo to docela oblíbený. Lidi, který hrají Battlefield 4, tak určitě ví, o co jde. Tak. Rana. Takhle a BUM! Takhle a aha. Tak tohle nebylo ono, bylo o to ono hodit tam ten granát a ten dynamit a bouchnout ho. Ty vole, běž do prdel! Počkej, špatná ta. Vole, fakt. Tohle to vám zkazí náladu ze hry. Out of ammo, ano, všechno už out of ammo. A tak to není dobrý nápad jít ven, když mám out of ammo všeho. Že jo. Tak, C-čko, lékárnička. Mám ještě jeden, dobré. Sice mi to pomůže asi jako mrtvýmu zimník, no, ale... Ale, no je to... Hop. On tam teď nevidí a já ho tam jdu sestřelit, tak už ne. Už se do toho vypadá postarali oni. A škoda. Jo, ale člověk se aspoň trošku užije, jestli mi do toho bude mlejt, tam ten pablb. Bohužel bych tady musel použít rasistický výraz, který se podobá tomu, co psali v tom chatu. O kterého jsem si jist, že by asi neprošel na YouTube. Ale ty hajzl, jeden sniperskej. Už jsem nikdy říkal, že nemám na snipery. Tak. Nemám rád snipery. A tady snipí další kokot, ty vole. No to snad není pravda, tady fakt jsou všichni snipři. Tak, děkuju za oživení, ale třeba bych otevřít dveře tady, děkuju. Dobré. Třeba bych zároveň munici, není tu někde tamhle muniční sklad. Teda to bych to musel celý obejít, jsem přece blázen. Tak, Cčko. A naše Ečko, jo, to si bereme, cajk.
Tak já se jdu tam dostanu pro munici, tak. Jen je tam se střelte, jen je tam se střelte, hezký, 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 tak dobrá munici. Natáhnout. Já tak nemám rád, když ty lidi také do toho žvanějí, jo. Protože se třeba soustředit, to je stejně něco stejného jako... To je lesky oba dva, hele. To je něco stejně jako hudba v GTAčku, jo. Třeba soustředit na nějakou akci a ne poslouchat nějakého debila. Drž už hubu. A vidí, aspoň bude na YouTube video možná. Ale musí někdo asi stěžuje, že jeho tanky nefungují, tak já se nespomu znovu, uvidíme, jestli teď už mě to tam vyspamuje. Ano, výborně. Ale už odešel, řekl jsem mu, že drží hubu a už odešel. A jsem squad leader, jo. Debile. Ty vole, další sniper, ty vole, to snad není fakt ani pravda už. 12 000, to už ty 2 000 bych mohl dodělat, co? Ty vole, neříkejte mi, že se ten kokot zase připojil. Běžte do vítekam. Co já mám za výběr? Já tě nemůžu použít nic, nejvíc je raketa. No stojí jak? Jak kdyby mu to tady patřilo, ty vole. To je fajn, co? A tak co mu tam řekneme? Ale debile, chcípni, už běž do hajzlu. No, super, výborně, hned tomu všichni rozumíme, to je excelentní. Co mu tam něco taky začnu žvatlat. Čekme se za kempy, jak je to na hovno. Tyjo, škoda, že mě ještě jsem ještě v ruce tam ten. Tyjo, Sturmgewehr. No, jako Sturmgewehr je dobrý. To jako jo. A myslím si, že tam nikdo nejde, že oni jsou za tím klackem, teď za tím násypem. Nikdo nejde, ty vole, to jsou lidi. To jsou, to je manšaft. To je manšaft, ty vole. To je fakt kus k zdání, ty jo. Tam by vám šli pomoct a vystřílet to tam. A jakkoliv, už je jedno jak. No ano, s dynamitem, to jsem taky dělával. Nejlepší taktika všech dob, a teda funguje a funguje, fungovala. Fungovat bude. Výborně, hezký. To je blbý, když tam hodíme dynamit oba dva. Tady got fix. Tohle. Padněte, tak připravím se, kdyby tam není. Ten Schuldigund. J'ai besoin de heal. Ten Schuldigund, proč mluví německy? Já bych need healing. A hezký to bylo. Hezký, hezký, hezká práce. Dobré, dobré, ještě 1200 bodů. Jele, kurva, drž hubu! Debile jeden, fakt už na to nemám chuť, poslouchat jeho keci. Ano, vím, že můžu jít do jiného skladu, vím to, ale proč bych z něho odcházet, když jsem tady velitel toho družstva. Ne, na to kašlu nebudu si brát. Odstřelovače, tak nízko jsem zase ještě nekles. Nevím, kolik jich tam je, Hergot. Až jsem udělal nějaký poškození, tak aby se třeba nemohl moc zajíbat. No, tu connect. Prosím vás, v případě, že někdo umíte jeho řečí, což nevím co je, nějaká arabština nebo co to bude. Protože tohle němčina není. Čet...
Ano. Tak mi řekněte, co říká Budu. Já ves, jak jaslík. Hobo! Hotovo. Takže doufám, že už vám jasné, jak vyřešit. Do prčic, já se chtěl schovat za něj. Takže doufám, že už vám jasné, jak vyřešit problém, když tady někdo držkuje. Adu, tma. Vidíš, že ti uvidíš, ale hodně jich zavít. No jo, mohl bych v té době mohl bych začít řvát RASISMUS! Aha. Ne, já jsem to chtěl skapturovat, kurva! Ne, aby mě to vrátilo zpátky. Já vím, že ho zabili, ne, tak jako tam, jak mi to respawnilo předtím na to, nevím kam, jestli jsem to kliknul na C, respawnilo to mě tak. Tady je to shit, jo. Vy si konfirmují se ve radom služarivě. Třeba to je tady na hovno místo s prominutím. Tak, to je dobrý. Jele. Si ten člověk bude ještě švatlat chvíli. Tak já nám o duši. Neznám bratra. Výbuch, exploze, výbuch, exploze. Jsou tady mrtví všichni, jo? Jsem se lík, jestli tady taky nemá někdo Sturmgewehrta. Však vidím tady, to mají úplně všichni. Co to je za výbuch je pořád? No jo, to by mě dostal, kdyby měl... kdyby měl tu nějakou frkačku. Tak, nicméně, tohle video už bude i tak dlouhý. Já jsem tě chtěl ještě tady jako oslavit, takže bychom udělali těch 15 000 bodů a... těm byste... a tím bych sem to zakončil, ale jak to bohužel vidím, tak... tak, teď na nás přilákám pozornost, a možná bychom to ještě mohli zvládnout. Když na nás nepřijdou. Dobře, výborně, tak. Máme to. Tak, 14860. A, aha. Máme jsou nahoře. Hele, ale vidíte, už drží zobák. Ale už udrhá tam ten kokot jeden. Výborně, máme všechny body, ještě to možná vyhrajeme. A to je Jantar, co on v kempu. Takhle podmínek a on snipí. Prosím. Čemu jde někdo ze zádu, že jo? No to víte, tam jich jde. Kůlo, tam jich jde jak... tam jich jde jak na... a je to! Hu! Máme to! Takže pro dnešní video to je všechno. Já vám děkuji za to, že jste se dívali, snad to vydám, to ještě nevím. Mějte se a čau čau. A konečně se zbavím toho debila, co furt do toho něco žvatlá.